Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí romantické povahy, respektive ženy, které milují růžovou, mokabéžovou a krémovou. Je mi ctí představit novou zbrusu, novou kolekci značky Monary s názvem Soft Beauty, což je v překladu jemná krása. Jemná krása je tady vidět, cítit z tohoto studia absolutně. A já si myslím, že je na čase si rovnou pustit video. A my si tentokrát budeme povídat o kalhotách, o tom, jak které, pro kterou postavu, jak co sedí. A samozřejmě budeme vycházet z toho, co nám tady vyloženě nabízí značka Monary. Ale řekneme si pár figlů, co dělat, nedělat, když máte ty postavy takový, anebo zase jiný. Takže se můžete těšit na díl plný zajímavých informací, krásných kousků. Kdo to nemůže vydržet, a teď aktuálně na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. A kdo se chce také něco dozvědět, klidně si nás pusťte znovu po tom, co si vyberete z kolekce a třeba ještě doobjednáte, protože věřím, že to, když to vidíte v pohybu, dělá zázraky. No a pojďme již na to video. Přímo bílou. Bílá je nádherná záležitost ve spodní party a vy si určitě říkáte, co to je za bláznovství si obléci bílé kalhoty, protože bílá ve spodní party má své příznivce, ale také odpůrce. Proč je tomu tak? Řekneme si to raz, dva, tři. Za prvé, myslíte si, že bílá rozšiřuje? To je taková fáma, která funguje a nefunguje zároveň, protože když se zamyslíme nad barvami, tak barva bílá obsahuje všechny ostatní barvy. To znamená, má tendenci vyzařovat všechny barvy, které si jenom vzpomenete, když to černá je pohlcuje. Už jenom s tím, že si řekneme, že bílá vyzařuje a černá pohlcuje, tak když si představíte, že máte spodní partii, o které si myslíte, že je třeba větší, než by měla být, což tahle věta je taky jako s vykřičníkem, než by měla být, kdo stanovil, jak velká spodní část má být nebo nemá být, také zajímavé se zamyslet, tak když si řekneme, že bílá vyzařuje a černá pohlucuje, tak logicky ta spodní partie bude vypadat opticky, frekvenčně, nějak jinak prostě vyzařující, ale neznamená to tím vždycky větší. Já vám řeknu, že jsem v praxi viděla mnoho špatně oblečených dam v tmavých kalhotách se špatným vrškem, špatného střihu a ty bílé kalhoty samozřejmě, když zvolíte špatný střih, špatný materiál ke své postavě, uděláte hodně paseky, ale tady tyto jsou mňam. We'll be right back.
A jedeme dál, protože dneska je to velká jízda. Proč? Máme tady uchvatné kousky, nejenom kalhoty, o těch si budeme povídat především, ale co tady máme dál, jsou bomba svetry. To jsou tak nádherné svetry, které budete milovat a chtít je nosit od rána do večera, díky jejich skvělému materiálu a střihu. Proč mám pořád na sobě ten samý svetr? No, co vám mám povídat, je vyštíhlený. Po dlouhé době Monary udělalo něco, co je opravdu na tělo. Jako ono to tak lehce kopíruje to tělo, ale vidíte, že je tam silueta, jsou tam zároveň hodně vertikály. Velice, velice zajímavý rukáv, což mě baví, protože na tom svetru je to vidět, je to cítit, že je prostě krásný. A ta barvička, ta je top. Druhý svetr, který tady máme v růžové, já si takhle půjčím figurínu a na tom bych vám ráda ukázala změnu barevnosti, je tento. Je to taková ta klasika, na kterou jste zvyklí, v rib struktuře, na bavlně čisté, s jemným V. No a teď tady schválně takhle obejmu tu naši ženu, protože vidíte, že tady je rozdíl v barevnosti. Tento je více bělený, více se podobá barevnosti, o které budeme hovořit za chvíli. To je tato z kostýmku, která je takzvaně bílená růžová, kde uvidíte bílou v podtónu. Ale tato má více ten měkčí odstín, kde vidíte více trošinku pod tom šere. Takže kdo se trochu vyzná v barevnosti, tak já vždycky ráda povídám o barvách, protože je to podle mě velmi důležité. Abyste věděli, jaký odstín si vlastně kupujete, protože mnoho z vás třeba miluje ty zářivé tóny, ale tyto soft, ty jemnější už zas tak ne. Další kousek, který musím ukázat ještě z těch vrchních dílů, protože to je prostě krása, tak je vyštíhlený top. Tady, milé ženy, opravdu vyštíhlený na tělo. Viděli jste na videích, mám na sobě 34 a je skutečně vyštíhlený. No a počin v moka béžové. Tyhle ty síťoviny jsou u Monary prostě top. V téhle barvě já neznám člověka, kterému by neslušely tyhle síťoviny, protože mají v sobě nějakou zvláštní magii, kdy to prostě takzvaně sedne, ať už to dáte k tepláčkům, džínům a nebo kalhotám v bílém odstínu, o kterých jsme se bavili před chviličku. Ale teďka zastavím a pojďme na to, co mám na sobě ve spod, a to jsou tyto kalhoty. Kalhoty, které byste řekli, jo, ty už tady byly, světlé džíny, skvěle sedí, mají střední výšku pasu, takže je to velmi, velmi komfortní, já se v nich cítím perfektně, pozor, ale mám na sobě 36, potřebovala bych 34, takže opět kupujte o velikost menší. A já ji takhle jenom přiblížím, tu džínovinu, ten denim, doufám, že to kamera vezme, že to uvidíte, protože ona má růžový zátěr, ona má prostě zamíchanou do bledě modré růžovou. Tím pádem se hodí úplně ke všemu, co je tady za mnou, takže získáte džíny, které rozhodně ještě v šatníku nemáte. Zaměříme již na úplně jiný odstín. Je to další odstín, moka béžová, který se nachází v kolekci Monary Soft Beauty.
A je to tady tento. Opět, milé ženy, Monary Genie umí. Kdo má problém s postavou? Kdo si myslí, že nemůže mít džíny? Kdo si myslí, že ve všech vypadá špatně? Přijďte k nám na Ostrožnou 38 do Opavy a my vás oblékneme. Ty z vás, které ovšem nemohou dorazit, protože jsou zdaleka, tak určitě využijte naši stránku www.lagabriela.cz. Tam najdete všechny tyto krásné kousky a samozřejmě náš díl a všechny díly dozadu z fashion podcastu Móda bez mola. Můžete se dozvědět, jak jsme začali, co jsme, kdo jsme a tak dále. Vy ostatní, co nás sledujete, tak už víte, tak už znáte. A my se posuneme k těmto nádherným kalhotám, které jsou slim fity, ale nejsou to skinny. Jaký je rozdíl mezi slim fitem a skinny fitem? Jednoduchý. Skinny jsou úplně kopírující tělo, takže nemůžete dýchat. To znamená opravdu, jako ta noha je jako v legínách, které se na vás úplně nasusnou. Slim fit je jemně volnější, takže ta nožka ve spodní partii je taková jako do úzká, samozřejmě, není to rovná nohavice, ale to lítko se tam může nějak hýbat, má tam nějaký komfort, není to úplně tak mua. Takže tohle je slim fitový střih, který má střední výšku pasu, velmi komfortní, vzadu doléhající nad ten zadeček, to znamená, jako ty džíny nejsou bederní, přestože už víme, že bederní džíny se stávají hitem. Nikdo z nás, kdo je u nás La Gabriela, je příliš nemiluje, protože prostě když si sednete, tak polovina zadečku je venku a není to úplně to pravé ořechové. Takže ty toto nemají a barva, která je zázračná právě pro ženy, které se třeba netroufly na ty světlé bílé, ale stále chtějí mít prostě světlou tu nožku, ty bledě modré, taky se jich bojí, tak pojďte do této béžové a vy si řeknete, proč ty kamínky, jako ježišmarja, tam nějaké kuličky, perličky, prosím vás, ne, to je právě to, co poutá tu pozornost, záměrně to není na dvou stranách, ve stejné výšce, aby vám to neuškodilo, aby vám to tu postavu nerozšířilo. Jestliže bychom totiž ty kamínky nebo jakékoliv aplikace dali na stejné místo, do stejné výšky, tak ta postava naopak se nám roztáhne do šíře. Takže tím, že je to vlastně asymetricky, tak ta postava se nám spíše má tendenci smrsknout. To pro ty, které se třeba bojí těch světlých džínů. Já bych řekla, že tato muka je velmi příjemná barva. Doufám, že zase opět uvidíte správně takový ten střední odstín béžové. Materiál výborný, vy, kdo kupujete Monary, znáte, je to nádherný denim a samozřejmě nádherně propojitelný kousek, ať už s kardigenem, který je oboustranný, nebo se sakem právě s třpitem, s lurexovým třpitem, nebo například s viskózovými halenkami. Víte, Monary začalo dělat i tyto kousky a já je zbožňuju od nich, protože je to satének, který je ale na přírodním materiálu, takže jste prostě jako v hedvábí. We'll be right back.
jsme u již zmiňovaného kostýmku. Bělená, růžová, takže v ní je potom bílé. Nádherně koresponduje s tímto trečkem. Opět oblíbené uzlíkování, které je skvělé na krytí tady těch přesahů. Prostě, co si budeme povídat? Ne každá chodíme do posilovny každý den, aby jsme tady měli jako vánočku. Takže když se nám tady třeba přeštípne tahle ta partie, tak je fajn mít tričko, které je jakoby rovné a tady má uzlík. Protože když vy si to takhle zavážete, vznikne tady nějaký prostor, který nám právě zakryje při pohybu, když se třeba pohybujete různě, tak aby nám to prostě neorýsovalo úplně a neukázalo to, co třeba nechcete, aby šlo tak moc vidět. Takže vřele doporučuji. A když už jsme u těch kalhot, tak kalhoty, které mistrovsky zvládlo Monary, já jsem nevěřila, že mohou být tak pohodlné, takzvané cigaretové kalhoty. Je to střih, který je prostě pod pupíček, takže vypadají nízké, ale nejsou, jsou prostě až pod pupíček, krásně linie v pase, prostě to drží. Opravdu musím říct, že výborně střižené kalhoty, takže se jich vůbec nebojte. Ten materiál je odolný, pratelný a lehonký, takový, jako byste ho na sobě ani necítili. A jak už bylo řečeno v minulém díle, kdy jsme si povídali o sacích, tak saka a kostýmy obzvlášť budou válcovat letošní rok 2023 ve velkém. Začali jsme klasickým černým, ale pokračovat samozřejmě budeme dál. Čekají na vás, už to víme, Esqualo kostýmky, které jsou pestré, se vzorem pružné, ale teď jsme u Monary a u jejich báječného kostýmu v takové té bělené, růžové, za mě kostým číslo 1, jednoknoflíkové sako, proštíhlené, není oversize, je to prostě krásně střižený kostýmek pro ženy, které touží potom nosit něco trošku jinak. Volnočasového kousku celé kolekce a tím jsou tepláčky v uvozovkách. Já, když volím tepláčky, vždy volím tepláčky, které se dají vzít i k lodičkám, které se dají nosit od tenisek po opravdu botu, která je elegantní a i takové tepláčky existují. A právě teď si je ukážeme.
Já vám děkuji, že jste sledovali náš pořad Móda bez mola. Určitě děkuji za každou vaši objednávku, kterou u nás na www.lagabriela.cz uděláte, nebo jste již udělali. Děkuji, že chodíte stále k nám na prodejnu na Ostrožnou 38 a jsem velmi vděčná každé nové zákaznici, která nás objeví, která třeba kolem nás jenom chodí a bojí se vstoupit. A to je ta největší chyba, protože my jsme rozhodně ty, které nesoudí, nekoušem a jsme opravdu laskavé ke všem vašim potřebám, ke všem vašim požadavkům, protože víme, že ženský svět je ženský svět nevždy pochopen a nevždy vnímán tak, jak byste si možná představovali vy. A že někdy se prostě stydíte, máte strach, bojíte se, že si o vás někdo něco bude myslet a tak nevstoupíte, protože máte pocit, že sem do našeho světa nepatříte. Ale, milé ženy, tak tomu není. Nebojte se, otevřete ty dvoje dveře a vejděte k nám. Já myslím, že pochopíte, že u nás je svět jiný. My žijeme ve světě La Gabriela, kde vás prostě dáme do takové bublinky, do takové krásné energie. Tam si vás tak ohýčkáme. A když budete chtít, tak si něco odnesete. Když ne, no tak ne. Je to všechno o vás, je to spolupráce. Ale jsme tady. Jsme tady pro vás všechny a já děkuji kolegyňkám, které bohužel se mnou tentokrát nemohly natáčet, protože přijíždí krabice za krabicí, zboží za zbožím a vy už se můžete příští týden těšit na další díl, kde rozhodně kolegyně chybět nebudou, protože se bude jednat o jarní eskvalo, které mimochodem již teď můžete právě na našich stránkách najít. Na obchodě ho najdete také, ale díl si pro vás připravíme právě s kolegyněmi tak, abyste kolekce viděli na různých postavách a na různých typech žen. Budeme si opět povídat a bude to takové zase jiné, ať to máte pestré a zábavné. Děkuji, že jste. Tady někde lítá odběr. Budeme vděční za každý like, protože like to znamená, že se vám líbíme. Děkujeme, mějte se krásně. Naschledanou.